Domus. Ne, musíš furt držet. Počkej. Už to jde, jo. Domus lift. Jo. Až se sám zastaví, tak to pustí. Tak. Teď dovnitř. Běž. A počkej, až se to zavře. Tak a teď musíš držet nulu. To sa používa pre vozičkárov. Niekedy. Taky. Ale neviem, či preto, že či im dojde zle, tak to vypnú. Ale Boh vie, proč je to tak hraje. Že prečo to musí držať. No. A tak určitě nějaký smysl to má, akorát nevíme jaký. A je to italský. SPA Italy. IGV Spa Italy. Tak. A jeď nahoru zas. Ale spa znamená kúpele. Kupele, no. Otis je servis. No. A zkuste pustit, vidíš, okamžitě se zastaví. A jeď dál. Logo. Hotovo. Ty dvere sa samé idú.